Ve zlomku vteřiny musíte zareagovat na kus leteckého motoru valícího sudy vaším směrem, ale na zhodnocení celé split second máme naštěstí něco přes 4 minuty, takže do toho. Na první pohled je jasné, že jde o závodní hru s auťáky, a to hodně divokou závodní hru, protože právě ti auťáci hrají až druhé housle za samotným prostředím na jednotlivých tratích. Klíčovou vlastností hry je totiž hráčova možnost odpalovat v jejich mantinelech výbušné pasti, které dokážou zamíchat nejenom s pořadím závodu, ale i s podobou a rozložením celého okruhu. Říkáte si, jak je to možné? Split second je totiž čímsi na způsob reality show, kde na protagonisty, tedy závodníky, čekají předpřipravené kulisy a děj, tedy závody, jsou rozkouskovány do epizod, ve kterých se dokola točí několik různých prostředí. Každá epizoda pak nabízí jinou konfiguraci tratí a jiné výzvy, od obyčejných závodů přes útoky na rekordy až po různá rozptýlení, která si ukážeme za chvíli. To nejdůležitější ale vidíte dobře sami. Split second svým zpracováním pere adrenalin rovnou do žíly a snese ta nejpřísnější srovnání i třeba s takovým Burnoutem Paradise. Princip odpalování pastí závisí na nabíjení jednoho ukazatele. Čím lépe driftujete, tedy řežete zatáčky a draftujete za auty před vámi, tím rychleji vám ukazatel stoupá a můžete ho vyčerpat na své protivníky. Pastí jsou podél trati desítky a kromě věcí, které vybuchují, jde i o různé jeřáby a další pohyblivé legrácky, které soupeře smetou ze silnice nebo jednoduše rozdrtí. Útoky ale musíte pečlivě načasovat, protože je velmi jednoduché s nimi odpálit sebe sama nebo naopak sejmout několik protivníků najednou. Okamžitě uchopitelná zábava se stupňuje v pokročilých epizodách, kde vybuchují rovnou celé chladírenské věže jaderných elektráren nebo přehrady a kde už si hlavně umělá inteligence nenechá nic líbit a nedávám na silnici zadarmo ani centimetr prostoru. V tu chvíli začne hrát velkou roli široký výběr aut, do kterých můžete nasednout. Jde o vyfantazírované a velmi pohledné káry, ale důležité jsou jejich jízdní vlastnosti, protože někomu se bude lépe závodit v odlehčeném sportáku s mizerným driftem, ale někdo další sáhne spíš po neotřesitelném pick-upu, který sice zrychluje půl století, ale pak už ho zase nikdo nedožene. Je na vás, k jakému jízdnímu stylu se přikloníte, a hra člověka v dalších herních módech inspiruje k různým volbám. Mezi nejpovedenější módy pak patří souboje s helikoptérou, jejímž raketám se nejdřív pouze vyhýbáte, ale později to té bestii můžete začít vracet. Jindy zase budete předhánět tyráky naložené explozivními sudy a nechybí ani vyřazovací závod, kdy poslední auto po uplynutí časového limitu dostává padáka. No a když už to má hra v názvu, tak je tu i režim split screen, tedy hra dvou hráčů na jedné obrazovce, kterou si můžete rozdělit i vertikálně, pokud vám to přijde koukatelnější. No a kdo by se snad bál, že takhle závodit jde jenom na gigantických monitorech, ten se bát určitě nemusí. Split second je i ve dvou skvěle hratelná na jednom zcela obyčejném počítači i co do hardwarové konfigurace. A to jenom potvrzuje, o jakou vzácnost jde. Takhle báječně vypadající i báječně hratelné závody se zrovna na PC jen tak nevidí.